Exo, a ty k tomu jde dneska host. Nevím, ale hraje rád tady Billie Eilish, takže jestli přijde Billie Eilish, tak to je dobrý. Počíváte Billie Eilish? Docela, jo. Okay. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you or please. I do what I want when I'm wanting to. My soul so cynical. So you're a tough guy, like you're really rough guy. Just dámy give a pánové, začíná studio relax a my tady máme Billie Eilish. Make you go from that side, miss you, this is that side. I'm the bad guy. Duh. Wow. Ahoj. Ahoj. Ja ťa poznám. Vy ho poznáte? Áno. Denisa Bombíková, a.k.a. Danny Eilish. Ty si ale, že čistá Billie Eilish, ale v českej verzii. Toto je ultra dobrý. Počkaj, potom si musíme dať spolu fotku, lebo ty si bola geniálna. Ja som ťa sledoval v Československom a Talent, kde sa dostala až do finále a vôbec sa nečudujem, že prečo, ale vieš, čo ma zaujíma, že kde bol ten zrod, že prečo práve Billie Eilish? Ty si pamätáš na ten moment, keď si ju prvýkrát videla? Jako, mne proste prišla tá jej hudba taková jako originální, že to není jak každá druhá, ale bylo sa mi to, jak je to pomalý a že sa do toho dokážu vcítiť a tak podobne. Mm-hmm. Takže no. Jako tak som objevila tie jej písničky, proste mi to zaujalo. Si rozhodla, že ho budu poslouchať a tak. A koľko si mala vtedy rokov, keď si ju prvýkrát objavila? Pocit, že 10. A teraz máš? 14. 14 rokov. No. Wow. Takže ve 14 letech být ve finále Československo má talent, což je samozřejmě hustý, ale ještě hustší je být host u nás ve studiu. To už je neúnosný, dá se říct. Jak to vnímáš jako takhle mladý člověk, takhle rozjetou kariéru? No tak jako je to těžký, ale jakože chtěla bych, abych byla jako víc, je, se nějak na ten internet dostat. A jsem jako ráda za tu možnost, že tady můžu být, protože mě to posune dál zase. Super. A tak. No tak jo, a kdyby jsme ti mohli nabídnout nějaký z našich džusů, co by, co tak jako ráda piješ? Ten melounové je můj nejvenější. Stráme melon. A já se tě mezi tím zeptám, tady máš. Kdy jsi začala se zpěvem? Jestli to byla první věc, co prostě, já třeba od malinka jsem věděl, že nic jiného neumím, než hrát na nástroj. Tak. Jestli to máš jako podobně, nebo jestli jsi se rozhodovala? Tak nějak od sedmi zpívám, ale už i dřív jsem jako zpívala, tak a vždycky mě to nějak tak bavilo. A našla jsem vlastně ten svůj styl, jak kdyby teď té hudby a tak, a chtěla bych v tom pokračovat. Myslím říct, že zpíváš krásně. Já ti s dovolením podržím mikrofon, ať můžeš si otevřít svůj relax. Já jsem vychovaný gentleman, daj, já ti to otvorím. Já ti vracím mikrofon. Vojtěk to nemá úplně v sebe. To je, hej! Máš tam, že si perfektní. A áno, si perfektní. Nech sa ti páči, že to je pre teba. Čo tam máte vy? Ja to mám, že neboj se. Nestrácej hlavu. Co tam? Oliver je arrogantní. A chceš dělat třeba i vlastní songy? Jo, určitě chci. Už jakože chystám něco. V češtině, angličtině? No, spíš v angličtině, jako protože je takový lepší pro mě. No tak takhle, my pro tebe samozřejmě máme připravených jako hodně aktivit, budeme tady dělat různý věci, ale ty máš prý taky pro nás něco připravené. Jo, mám pro vás nachystaný quiz o Billie Eilish a je tam pár otázek. Na to se velmi těším. Quiz, jo. No a quiz o Billie Eilish je taky trošku pomrtně těžký, lebo ako, jasné, že registrujeme, poznáme ju, páča sa mi jej pesničky, ale neviem o nej absolútne nič, takže to bude ťažké pre mňa. No, nie si pravý fanušik. No uvidíme, no tak to skúsime. Dobře. Takže ten, kto bude mít správnu odpoveď, dostane takhle ten, jo? Jo. Tíčko. Tak môžeme začít. Jasne. Tak ako první otázku to mám, kdy se Billie narodila? Kdy? Ja. No. Takže za A, 18. prosince 2001. Počkej, prosinec je to je december? Jo. Mhm. Za B, 18. listopadu 1991. Za C, 30. března 2004. A za D, 30. října 2003. A. Ano? Má pravdu? A co ti je, ty taky nějak jdeš hodně? Je to správně. Ty máš ráda Billie. Hej, já mám ráda Billie. Akože keby byla možnost jít na jej koncert někde tu poblíž, tak idem. A ona nekoncertuje vůbec tady u nás? Jako kousek Evropa? Jo, byla v Praze. A v roku 2019 jsem tam chtěla jít, ale bohužel, no, jsem už byla potom pozdě. Jo. Hej, ono, lístky na také to, však teraz tu bude aj víkend a všetko už je hneď... je prostě všetko vypredané, takže na týchto světových je to ťažké se dostať. To je pravda. Dana Rollins třeba, že? Ta to by prodala. No ježiš, no. Chápete to?
Už iba my si urobme koncert. To bude však ty. Dobře, tak jdeme dál. Takže druhá otázka je, kdy začala s tancem? Za A v 8 letech, za B ve 2 letech, za C v prvním měsíci a za D ve 3 letech. A v prvním měsíci. Ne. Ačko, ne. Čo bola? Je to Ačko. Ačko. Ačko bolo čo? V 8 letech. V 8 letech, takže první měsíc. Ta jediná logická odpověď. Tak jo. Tak, další otázka je, Billy často spolupracuje na své hudbě se svým bratrem. Jak se jmenuje? Za A, Tyler James Eilish. Za B, Phineas O'Connell. Za C, Thomas Ivan O'Connell. A za D, Danny Eilish. B. Jo, je to správně. Všichni berem jako... Je to strašně soutěživá. Čtvrtá je, ve kterém roce vydala Billy svůj první hit Ocean Eyes na službu SoundCloud? Za A 2016, za B 2017 a za C 2018. 17. Ano. 17. To on typuje, úplně typuje. Já jsem, že to ovce jedna. Můžeme jít dělej. Sladká výhra. Je pravda, že Billy je vegan? Za A ano. Ano, za ano, ano. Ano, to je trendy prostě. Kolik let je Billy Eilish? Můžem? Co ti je, můžeš nám dát nějaký? Tak za A 13, za B 17, za C 19 a za D 20. 20! Štazár. Happy call, to si jíper. To všetky viem. O super, to vůbec není pravda. On prostě podvádí. No pojď, ale. Danny, pojď. Kde nahrála Billie Eilish většinu vokálů na debutové album? Za A v parku? Za B doma v posteli, za C v provizorním studiu a za D v profesionálním studiu. Doma v posteli. Ano. Oliver, ty úplně ale typuješ, ty babes, ti nic nevíš. Já jsem řekl, ale tady v tom hluku není nic slyšet, když tohle furt řve. Jsou ještě dva. Prostě, keď víš, tak víš. A máme tu poslední otázku a to je, získala už Billie Eilish nominaci na Grammy. Za A ano a za B ano. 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 A vyhrála jí nebo ne? Ano. Jo, tož, ona má Grammy jako ta holka. Myslím, že jich má. Uh-huh. Ona má velmi velká. 29. holka má Grammy. A ty jo. Máš Grammy? Já? No? Grammy? No. Grammy. Pojďme od toho pryč. Tak to je masakr. Takže kdo vyhrál? Tak čestně jsem já vyhrála. A čestně vyhrála Karinka. Ale nečestně jsem vyhrál já, kdo má najvěc těchto, tak to platí. Takže ti teda předávám cenu. Oh. Co to máš? Já jako ten největší fanoušek a největší znalec, který pozná absolutně celý život Billie Eilish, jsem dostal tento obraz. Já by som ale urobil asi jednu věc, aby to bylo ode mě férové. Tím, že nejsem až taký fanoušek, alebo teda som samozřejmě, ale nepoznám o Billie skoro vůbec nič, všetko jsem typoval. Já by som to posunul asi ďalej. Ak je někdo možno väčší fanoušek Billie jako já, že si myslím, že těch ľudí bude dosť, tak napíš do komentára, že to chceš právě ty. Možno tam můžeš označit kamoša a kamošku, s ktorým si tento obraz budete potom spolu pozerať a niekomu z vás to dám a pošlem. Takže teraz napíš do komentára, že prečo by si to mal vyhrať práve ty a obraz môže byť práve tvoj. Tak hodnej chlap, ako. Tak je to scenári. Samozrejme, to nebolo scenári. Naozaj, bude to pre vás lepšie ako pre mňa, keď to budem mať takto doma vystavené. Ako to budem vysvetľovať doma priateľke? To je pravda. Prečo to mám Billie Eilish? To je pravda. No. Takhle, my sme si, jak říkal Oliver, pro tebe pripravili taký takový kvízek. Mm. Je to kvíz, ktorý je podľa mňa naprosto jednoznačný, jelikož my čtyři sme veľmi, veľmi známi osobnosti, takže o nás sú tyhle informácie veřejne známe. Takže tohle je kvíz o nás. Jakmile budeš znát správnou odpověď, tak ti čeká odměna v podobě, můžeš si vybrat jakýkoliv relax. Ano, za každou správnou odpověď máš jeden relax, takže to máš. Takže můžeš odejít docela jako s hodně džusama. Tak my tě nabalíme do tohto balíku a můžeš si to zobrat domů, vzpomínat na nás. Dobré? Já sám jsem zvědavej, popravdě. Jsi ready? Pojďme na to. Zkusme to. Dobré, takže prvá otázka. Jasminka je moderátorka na rádiu. A. Europa 2. B. Impuls. C. Spin. D. Krokodil. E. Lumen. C. Yes, dobré. Takže, aký relaxík? Ten, tu jeho hodu, ten v té plechovce. Aha, v plechovce. Dobré. Daj dva. Stačí sa? Daj dva. Druhá otázka. Karinka sa kromě herecké kariéry venovala i sportu. Závodne. Takže hrala šachy, plávala, jezdila na snowboardu alebo skákala do diaľky. A sme doma. Áno, plávala. Dobre. Dobre. Aký relax? Melón. Tento alebo... Jo. Dobre.
Takže, tretia. Oliver hral ve slovenskom seriálu. Mamičky, oteckovia, sestričky, bratia. Oteckovia. Jo, oteckovia, áno. Ešte raz upomeň, ako sa to volá? Oteckovia. Dobre. No, na pár dílů, ale... Fakt. Že tam hral. Zústý, dobře. To je môj bratranec. A v seriáli. Aký si prosíš? Asi ten v té plechovce ten melónovej. Dobre, páči sa. Piatá otázka. Kto drží svetový rekord v birchingu s relaxom? Toto bude dôležitá otázka na to, aby sme si overili tvoje vedomosti. Takže Fizi, Honza Bendík, Oliver, Anička Šulcová. A porozmýšľaj na ten, skúsi tých ľudí predstaviť. A kto vyzerá ako ten najväčší víťaz? Je že to mohol... otázka tvojho života. Hej, kto mohol vyhrať tento birchingu? Absolútne najlepší čas. Nikto sa ani len nepriblížil k tomu času. Kto to mohol byť? A dobre si rozmyslí odpoveď, lebo stačí jedna zlá a dvere sú uviežde. Prečítam ešte raz. Fizi, Honza Bendík, Oliver, Anička Šulcová. Za C-čko, Oliver. Jo. Bohužel, správna odpoveď. Áno, ja som držiteľ rekordu. Za toto si zaslúžiš dva, takže? Tak, jablko. Kdyby ti bylo teplo. Jablko a jahodu. A jahodu. Dobre. Takže, 4. Vojta moderuje televízny pořad. Černé ovoce, rady ptáka, zázraky prírody, mixer show. Dčko. Jo, hey, mixer show. Čo si prosíš? Rady ptáka, liči. Predstav si mne. Liči. Je tu liči. Á, tu je liči. Dobre. Kto z nasledujúcich influencerov ešte nenaštívil štúdio Relax? Clarissa, Dominika Alagia, Luke Tuma, Cristiano Ronaldo. Tečku. Špatne ten tady byl. Ten tu bol včera. Ale pre nikoho nebol zaujímavý, tak sme to nedali. Čo si prosíš? Kaktus. Páči? Co budeš dělat z tohohle náloží Relaxu? No. Se podělím asi doma možná. Vojta se zúčastnil reality show Love Island. Prostřeno. Prostřeno, no, to je velmi u nás známá. Výmena manželiek, Survivor. Dečko. Jo, Survivor. Je to tam. Dobré. Do výměny jsem chtěl taky. Daj si je to velké, keď se ještě možná. Ale víš, dobro, ve výměně manželek Honza Bendík. Vážně? A bylo to skvělý. Na závěr čerešnička na tortě. Toto by si ako jedinú otázku nemusela vedieť, podľa mňa. Takže, kto z našich moderátorov je aktuálne nezadaný? Jasminka, Vojta, Karinka, Oliver. Kto to je z nás štyroch? Kdo vypadá tak jakoby nejsvobodnější? No? Já tady dostává nejvíc. Ne, tak já ne, já jsem zadaný, ale Karinka je stále nezadaná. Karinka je stále nezadaná, přátelé, prosím vás, už jsme několikrát vybízeli, pokud někomu se samozřejmě líbí, asi všem, napište do komentáře své jméno, adresu a my budeme... Slabo to promujete. Takže Karinka, ale nevadí, Jusu máme podľa mňa dosť. Ale podľa mňa si zaslúžiš ešte, že si tu bola, tak jeden taký poriadny veľký z týchto veľkých. Asi jahodu. Jahodu, jo. Tak páči. Ale ešte predtým, ako odídeš, my sme samozrejme veľmi radi, že si sem prišla, tak čaká ťa birchking. Vieš, čo to je? No, jo. Popíš to od sebe. Brčkin spočíva v tom, že si zoberieš brčko do úst bez pomoci rukou, vypiješ celé nádobíčko, vyndáš brčko a my ti to stopujeme na čas. Rekord je 4,8 vteřiny, což je nechutný, ale... Půl minuty až minuta. Ani to neber, asi jako něco, co chceš překonat, protože to nejde. No. Ale zkusme prostě co nejdřejší čas. Jaký džus si vybereš pro brčking? To je se máta melón. Máta melón, super. Tak jo. Potom nezabudni, lebo strašne veľa ľudí zabudne vybrať tú slámku z toho drinku, takže ako náhle to vypiješ, tak to musíš normálne vypluť hocikam. Yeah. Siš pripravená? Si? Ja vidím ten strach, vie, očka. 2, 1, poď! Tak. A pi. A do dna. A Oliver už to vypil, chápeš to? Wow. Ja to nechápu. Wow. Poď. Oliver, mal by si nám to zatiaľ ukázať. Zaber, poď mi. Potom to vytáhneš pusou. Za všetký Danny vypije, napíš do komentára, prečo by si mal práve ty vytáhnuť. Nice. Poď, vytáhni do pusou. Stop! Super. Dobre. 20,53 vteřiny. To je hezký.
Ale krása, to je veľmi dobré. No. A čo tak taký maličký koncert na záver? Mne sa to fakt páči, ako spievaš. Aká je tvoja najobľúbenejšia pesnička od Dny? Ja mám rád, počkej, ja, jestli môžu i ja říct. Ja mám rád takovú tú, co, jak je na konci to hrozne narvaný. Jo, happier than ever. Jo, jo, že by sme dali ten refrén. Počkaj. A kde ťa ľudia nájdu na sociálnych sieťach? Tak, nájdete mne na Instagramu Dany Eilish, s dvoma z se tam menujú. A na TikToku Dany Eilish taky se tam menujú. A taktiež aj na YouTube, kde si pridávala videa. Jo, taky, no. No, tak se jmenuji taky Dany Eilish, ale tam už moc nevydávám. Jo. A čekáte třeba nějaký single, chceš vydat něco takovýho? Jo, tož pracuju na tom, no, jakože zatím, ale určitě chci vydávat svoje písničky potom. Jo, no tak jo, tak dáme rovnou ten, ten refrén, jo. Ten hustej, ten narvanej. And I don't talk shit about you on the internet. Never told anyone anything yet. Cause that shit's embarrassing. You were my everything. And all that you did was make me fucking sad. So don't waste the time I don't have. And don't try to make me feel bad. I can tell everyone now that you're up on time. But I have an empty lane, cause you never did. Never pay any mind. So my mother or a friend, so I shot them all off you, cause I was a kid. Wow. Dany Eilish, dámy a pánové. Toto bylo Studio Relax a my děkujeme, že jste sledovali. Líbilo se ti u nás? Jo, moc. Děkujeme. Fakt ráda. Každé úterý 16:00. No a samozřejmě nezapomeňte zanechat komentář, lajkněte nás, dejte subscribe. A zás dílejte. Mějte se krásně a loučí se Studio Relax. Tak a to je svoje. Čistická. Krásný. Paráda. Jsi velmi talentované dievča. Děkuju. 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 Nehovorím o geriatrii. To je super dárek. Je to brutální dárek a možná by si to aj nechali.